Můžeš mi říct, co tam teď maluješ? Já jsem si řekl, že bych si nakreslil takový malý mimino. Ale ono to možná mimino nebude, ono to bude trošku jiný. Tam je dobrý, že to vzniká pak jako nějak postupně. Co? Že ten nápad, který je první, tak třeba se nemusí vůbec nějakým způsobem realizovat a vznikne z toho něco úplně jiného. Studuju v Praze, ale to studium je takový zvláštní. Do školy moc nechodím, spíše konzultovat ty kresby a třeba videa a takové věci, které vzniknou na ulici, že jsou takový spontánnější a je to takový jiný přístup. V těch kresbách venku si myslím, že ta figura je jako výborný východisko k nějakým obsahům, který můžou vzniknout. Že pak ty věci mluví naprosto jinak, než když ti tady udělám třeba nějaký ornament, který bude mít nějaký konkrétní vztah třeba k tomu místu, nebo myslím, že nebude tak dobře mluvit. Můžeš mi říct, jak se třeba postupně měnil tvůj názor na umění? Třeba jaký jsi měl názor před třeba rukama, jaký máš teďko? Já myslím, že to se nedá říct ani názor, ale změnilo se třeba to, si myslím, že je vlastně úplně jedno, co kdo dělá a jak to dělá, ale důležitý je, jestli ta věc je nějakým způsobem natolik zvláštní, že mluví sama za sebe. Že někoho jakoby zaujíme a potom... Že ta věc má nějaký svoje kouzlo a bez ohledu na to, jak tím toho ten člověk docílil. Je naprosto jedno, co použil, jak to udělal, ale když ta věc mluví, tak je to dobře. Je osobitá, je třeba cítit, že ten člověk tu věc prožil. Jak jsi maloval třeba na střední umělecké škole grafické? Změnila se nějak jako to tak? Je to vlastně pořád stejný, jenom ten deníček, který se používal v těch hodinách, nebo protože já jsem si většinou kreslil takový cárek papíru a takový listek školní, tak se změnila tu zeň, to znamená, že tohle je vlastně takový pomyslný skicák, kdy nejsou mantinely. Ukazuješ rád ty věci, nebo spíš se necháváš pro sebe? Já se jako někdy se za ně trošku jako stydím, no. Jsou takový jako arteterapeutický, ale ukazuje rád tomu, kdo o ně má zájem, nebo kdo jakoby... Vždycky se ti dobře ukazuje něco, když víš, že ten člověk je třeba vnímavý a je zvědavý. Tak se ti ty věci ukazují dobře. To budeš mít teďko nějakou výstavu. To už budou obrazy, to je zase úplně jiná kapitola, ale ten obsah je vlastně pořád stejný. Tady je to takový jeden velký experiment. Já nevím, ono, když ti řeknu, že jsou to vlastně všechno takový jako rodinný kresby, tak se budeš třeba smát, protože je to takový jako s takovou jako hodnotnou dávku ironie a trošku až sarkazmu, ale jsou takové vzpomínky na dětství. Dorty, pejsci, maminky, zvířátka, hračky. Máš jakoby připravenou nějakou myšlenku pro tu svoji kresbu už jako předem, nebo tvoříš až to možná na předtím, možná jsem to předtím řekl, ale třeba jsem se dobře nevyjádřil. Jakoby někdy tu představu mám, nebo mám potřebu, že přesně vím, jak to udělat, ale stejně to nikdy tak nedopadne. A myslím, že to není správně, že jakoby nějaká taková jako malá představa tam je vždycky, nebo vím, jak by to zhruba mělo vypadat, i když nevím přesně co. Ale nejlepší je, že ta věc vzniká právě v tom momentě, kdy kreslím. Což myslím, že je prostě paráda, protože to je jenom taková jedna velká hra. Nikdy přesně nevíš, jak to vznikne. Tady já nepřijdu s nějakou přípravnou kresbou, protože tohle je ten skicák, že? Tohle je vlastně ta přípravná kresba. Z který se může stát hotová už jenom v té souvislosti, že je někde vystrčená na periferii v nějakým starým baráku třeba. Je tam skovaná, žije si jako nějakým způsobem ten svůj krátký život. Protože tenhle barák nevěřím, že tady zůstane dalších 5 let. Jako. Ty baráky mizí jak houby po dešti, jsme skoro v centru. Že jo? Takže ten prostor využiju, myslím,
lidé k něčemu úplně jinému, než tady nechají stát takovou jako nevyužitou halu. Máš nějakého třeba malíře, nebo který tě jakoby inspiroval pro tyto věci? Inspiruje mě určitě hodně lidí. Ať už dělali třeba naprosto něco jiného, co se ti třeba může zdát jako divný, nebo že to s tím vůbec nesouvisí, tak jenom tím přístupem. Zkus vypíchnout nějakého třeba ze školy, ze střední. Radek Vizner. A čím on tě inspiroval? To je takový to jako, já nevím, jestli ten termín je opravdu jako nějakým způsobem platný, ale je to takový to jako takový ten životní mezi. Setkání s géniem se tomu říká. Je to někdo, kdo je neuvěřitelně zajímavý. Mm. Takže ten myslím, že ten mě fascinuje. Mm. Jednak uměl úžasně malovat, nebo umí. A mimo to má otevřenou hlavu. Mm. Pro vesmír. A co maloval? Nebo maluje? Taky figury nemá. To, co vám visí na grafické škole. jsou silný obrazy, až jakoby staromistrovsky namalovaný chvilkama. Mm. Opravdu temný, šerosvětný obrazy, anebo naopak postmoderní, plný takových jakoby zvrácených obsahů, až jakoby člověku trošku zamrazí. Tak já se tě prvně zeptám, o čem jsi tak rozvládl třeba? Když se na ní podíváš, bez ohledu na to, že jsou to jakoby stejně jenom takový jako znaky dva. Mě to evokovalo tak, že právě jak je tam ta děura, tak by bylo hrozně hezký i nějakým způsobem jakoby vyzdvihnout. Mm-hmm. Proč ty slzy dělat z očí? Jakoby, to by bylo možná prvoplánu. Mně se to právě líbilo, že jsem si zvolil to místo na ty dvě figury, které budou takhle přes ten rok. Mm-hmm. Budou spolu v nějakým jakoby vztahu. Je tam nějaká komunikace mezi tím a mezi tím. A je taková sprostá, je taková sprostá. Proč ona se na něj třeba mračí? A mě nepřipadá se mračí, mě to připadá jako taková ta stará paní, která se hrozně ráda udržuje a moc o sebe pečuje, ale přitom je to jen taková komedie, jaký pozlátko. Mm-hmm. Že už v tom životě nemá nic moc. Proč je tam byla ten Mickey Mouse? Zrovna nějaký třeba Mickey Mouse. To je přesně to, na co nejsem schopný odpovědět. Mm. To je taková absurdita. Kam chodíš třeba relaxovat? Chodíš relaxovat sem? Jo, pro mě je to relax. Pro mě je to skvělý. Já když odsud jdu, tak mám vždycky dobrou náladu. Mm. I když se mi nedařilo, protože o to vlastně vůbec nejde. Jasně. A já bych teda zkusil ještě dokreslit tam tu kreslu, co? No, jo. Já mám takovou jako pořád jako takovou potřebu, že ty kresby jsou nějakým, že jsou něčím dost sdělný, nejenom pro mě, já se vlastně tím jakoby vyjádřím, něco po sobě zanechám, aspoň v ten daný moment, a jsou lidi, kteří mě to baví třeba koukat, no. Nevím teda proč, ale... Tak asi to v nich taky zanechá nějaký pocit, jakože... Jasně, no, tak to máš jak s hudbou, že jo? Někdo prostě tu hudbu dělá, má takovou neutuchající potřebu se tomu prostě věnovat, nebo psát, nebo já nevím co, nějakým způsobem prostě se realizovat, a někdo se realizuje tím, že prostě chodí do práce, chodí na ryby, a já do práce momentálně nechodím, ale chodím si kreslit, no. Já se tím strašně bavím. Bavím se tím, že se můžu zakreslit a neodnáším si sebou nějaký hmotný věci, a tak se taky úplně vyčistím. Vyzkouším si spoustu věcí, vlastně to je jeden velký experiment, o nic nejde. Když to zkazíš, nic se nestane. To je dobrý.